Poslední zářijovou sobotu se majitelé historických vozidel sjeli do areálu Ústavu sociální péče na Kociánce, aby zde prověřili schopnosti svých jedno- i dvoustopých krasavců při zdolávání kopce. Jízda do vrchu, označovaná stručně Brno-Soběšice, je tradičním počinem brněnského veterána automotoklubu. Na 270 přihlášených se tentokrát dostavilo do areálu Kociánky opět za krásného počasí, které akci jako obvykle přeje. Závody do vrchu směrem k Soběšicím se jezdily už před 85 lety. V této době byly takové závody velmi oblíbené a brněnské Soběšice se těšily velkému zájmu diváků. V roce 1924, kdy se závod jel poprvé, se jich kolem trati sešlo na 30 tisíc. V letech 1924 až 1929 tyto závody předznamenávaly světlou budoucnost brněnského motoristického sportu. Ta přišla v podobě nově budované trati Masarykova okruhu. Tradiční setkání a jízda veteránů na Kociánce bývá obvykle doprovázena krásným počasím, takže doufám, že i letos se to probere a uvidíme sluníčko, aby ty krásné auta zářily ještě víc. Podíváme se, kdo přijel, co je zde nového a co nás čeká na trati. Dva nejstarší automobily na startu do Soběšic byly oba z roku 1912, letos tedy mohou slavit stoleté narozeniny. Ačkoliv jsou ve vynikajícím stavu, jízda s nimi není vždy bez napínavých momentů. S vozem Chenard Walker přijel pan Beran senior a ke svým starostem nám řekl. Je to loukoťový automobil, který když jedeme, tak můžeme jet maximálně těch 55 km, protože ty loukotě to už potom nestíhají. A když se jede z kopce, tak v návodu je psaný, že brzdy jsou pouze symbolické. To znamená, že tam je litinová brzda, která brzdí litina na železo, takže lidi se otáčejí, proč to píská, ale to je jediné, co mě brzdí. Jo. Jinak je to úžasný pocit jet s loukoťákem. Automobil jsem dovez od mýho kamaráda z Dánska, v předrenovačním stavu, takže po nějaké roka půl, dvouleté renovaci to vypadá takhle. S automobilem, jak už jsem říkal, je unikát brzdit, protože brzda je na kardanu, je to vlastně litinová brzda, kde je jedna jediná na kardanové tyči a brzdit se musí už předvídat, to znamená, člověk nemůže zabrzdit zrovna, ale musí hodně dopředu předvídat, kdy zabrzdí. Jo? Motor je tam dvoulitrovej, čtyřválec, čtyřtaktní, takže je to takovej spodovej, pomalu běžný motor, takže on jede furt stejně po rovině do kopce, ale jede. Druhým ze stoletých veteránů byl Ford T, se kterým přijela další generace rodu Beranů. Přijeli jsme s Fordem T z roku 1912. Je to čtyřválec, 3-litrový motor. Vlastně s tímhle autem je zajímavá jízda. Ona má planetovou převodovku, takže vlastně v tomhle autě se neřadí, ale šlape se tady na pedály a podle toho to jede dopředu, dozadu. Takže úplně zvláštní to je. A brzdy na tomhle autě jsou doopravdy symbolické. Auto vůbec nebrzdí, to je zázrak, když doopravdy zabrzdíme. Na Brno-Soběšice vlastně jedeme premiérově, to poprvé, takže uvidíme. Cesta nahoru si myslím s tímhle autem bude v pohodě, ten motor to zvládne, ale dolů uvidíme, jestli zabrzdíme, no. S velmi výkonným motocyklem Vincent HRD přijel po vlastní ose z Německa pan Huber. Ich bin mit Jiří Horšice befreundet seit länger als 20 Jahre und ich bin hier jetzt in Brno zu diesem Rennen. Ich denke das vierte Mal. Ich fahre zurück vielleicht 6-8 Jahre erstes Mal mit Motorrad von Jiří und dann ich bin öfters hier mit japanischer Maschine und jetzt bin ich hier zum zweiten Mal mit dieser Vincent Maschine. Das Treffen hier ist super speziell. Die Begeisterung, die findet man nur in der Tschechischen Republik. Das findet man sonst nirgendwo, dass alle Leute wie eine große Familie zusammenkommen. Das ist ein perfektes, schönes Event. Momentan habe ich ein bisschen ein Handicap. Ich habe 8 Wochen zurück das Bein gebrochen
und das arbeitet noch nicht wieder perfekt, aber es geht zum Motorradfahren. Motorradfahren ist besser als zu Fuß gehen. Ja. Ich fahre diese Vincent jetzt seit 3 Jahren. Ich suche das seit 10 Jahren und dann ich bekomme Informationen von verschiedenen Angeboten. Aber ich komme immer einen Tag zu spät, die Maschinen sind immer verkauft. Und meine Frau macht mir dann Ultimatum. Sie sagt, dieses Jahr kannst du Geld noch nehmen, nächstes Jahr Geld geht zurück zur Bank. So, ich muss das sofort in diesem Jahr kaufen. Ich kaufe diese Maschine in Los Angeles. Ich habe Informationen, dort verkauft ein Mann diese Maschine. Und alle Leute sagen, ich bin komplett verrückt, ich fahre nicht nach Los Angeles, ich kaufe das nur nach Foto und telefonisch reden mit diesem Mann und nach Angebot von über Mail. Diese Black Shadow ist 1700 Mal gebaut worden, hat 1000 Kubik und 55 PS. Sie galt in ihrer Zeit als die schnellste käufliche Sportmaschine. Und alle Leute wollten natürlich auch so schnell fahren, wie diese Maschine geht. Aber in dieser Zeit waren die Straßen doch sehr schlecht. Es sind damit sehr viele Leute schlimm verunglückt. Und darum bekam sie auch den Spitznamen, sie ist nicht nur schwarz, sie ist auch eine Witwenmacherin. Ze Slovenska přijel pan Josef Vladovič s klasickou Tatrou 30. Vozy Tatra jsou proslaveny svojí kvalitou a výdrží, méně pak rychlostí. O to více umožňuje tento elegantní kabriolet se při jízdě kochat krajinou. Je to továrenská karoséria v prevedení luxusný športový kabriolet. Objem motora 1700 kubíkov, jazdí se s tím primerane tej dobe. By som to nazval tak, že cestovná rýchlosť taká dobrá na tú Tatru je okolo tých 70 km v hodine. Ale jazdíme to preto, že máme rado, že nám jazdí auto, ktoré sme dokázali sami zrenovovať. Už tradične sa do Sobiešic vydala i rok od roku silnejší výprava členů rakouského Northern Owners Clubu. Ředitel průmyslové školy v St. Peltonu Johan Vídlak, zvaný Jerry, nechal tentokrát svůj ostrý Norton International doma a přivezl jiný Norton se sidecarou. Byli jsme zvědaví, co ho k tomu vedlo. Ja, es freut mich, dass ich wieder hier sein kann, zum dritten Mal jetzt schon. Und ich habe heuer etwas Besonderes mitgebracht, weil ich heuer 60 Jahre werde. Wenn man älter wird, dann ist es besser, wenn man auf Dreiräder umsteigt. Darum fahre ich heute mit Seitenwagen, Norton mit Seitenwagen. ES2, 500 Kubikzentimeter, ungefähr 25 PS. Prostějovská továrna Vichterle a Kovařík vyráběla před válkou vysoce kvalitní automobily. O jednom z nejhezčích, nádherně restaurovaném Vikovu 40 ze sbírky Olomoucké veterán arény nám poví Jiří Kohlíček. Jedná se o vůz Vikov 40, je to rok výroby 32, vlastně první rok, kterým se tento typ vyráběl. Je to třetí typ Vikovu, který se dělal předtím, byl Vikov 7, 28, 35 a toto je 40. 40 napovídá, že má teda 40 koní, objem motoru je 1941, takže v podstatě 2 litr. Vozidlo je zajímavý tím, že má motor s OHC rozvodem, což v té době se u nás nenosilo téměř vůbec. Moderní klinový spalovací prostor, vozidlo je poměrně veliký i na ty naše poměry, takový říkalo se tomu tehda český Rolls-Royce. Je z majetku Olomoucké veterán arény, kde pan majitel Lubomír Pešák se rozhodl, že Vikovy bude sbírat, takže už jich má řádově kolem 10. Teďka jich je tam k vidění 6 už hotových a nějaký další se chystají. Pavel Malaník je známý svojí snahou oživit alespoň v kopii motocykly, které by jinak existovaly už pouze na fotkách a ještě k tomu nepříliš kvalitních. Po stavbě kopie řadového čtyřválce Laurin a Clement nyní přivezl do Sobišic čtyřválec Torpedo. Nejprve jsem vlastně dělal čtyřválcovou Laurinku a na základě z úspěchu té čtyřválcové Laurinky jsem se pustil do náročnějšího projektu, což je tady toto vlastně Torpedo. Myslím si o tom, že je to vlastně nejzajímavější český řemenáč, co byl kdy postaven, i největšího objemu. Objem se typuje kolem litru a půl, já jsem udělal 1640. Motocykl je celý vlastně postavený nově, protože
Kus původní byl vyroben jenom jeden a ten se nedochoval. Dochovala se jediná fotografie a podle té se to vlastně všechno dělalo. Na soběžce jsem vzal radši Torpedo z toho důvodu, že poněkud silnější než Laurinka, s kterou bych to asi nevěl, ale většinou u těchto řemenáčů je největší problém s řemenem, který se do kopce brzo vytáhne a tím pádem klouže, což i u toho Torpeda. No i tak ještě něco ohledně toho motoru. Je to čtyřválec, kde vlastně zapalování je nízkonapěťové, zapalování je takzvaným abrazem. Karburátor je už novodobý rozstřikovací. Nejzajímavější na to možná to, že všechny čtyři válce, čtyři písty a ojnice jsou na jednom čepu, takže zapalují vlastně postupně, jak nabíhá ten zdvih. No výkon odhadovaný jako dobový je kolem 10-12 koní, rychlost udávaná 100, čemu se taky blížím. Motocykl má nízkou stavbu oproti ostatním řemenáčům, takže dá se říct, že se s ním dobře závodí, jako dá se i dobře položit, jako zatím jsem s ním jezdí velice pěkně. Staré automobily mají samozřejmě všechny velmi zajímavou historii, ale u některých přidává majitel i historky, které nejsou slyšet každý den. Například jedna o tomto americkém Chrysleru. Převezl jsem si auto ze Spojených států jako vrak. Za rok jsem ho dal dohromady. Zajímavostí toho auta je to, že za prvé to 3 litr, čili to je velký objem. A auto sloužilo k pašování alkoholu, což by dneska mělo opět zase svoji funkci. Auto není tak dobře vybavený brzdami, protože na přední ose nejsou vůbec brzdy a zadní náprava je bržděná pouze pásovými brzdami, čili při větším vlhku větší problém. Bývaly doby, kdy každý majitel chtěl svůj stroj předvést v dokonalém stavu a plném lesku. V posledních letech se ale objevuje čím dál více strojů, které zachovávají původní stav i s celou patinou, která se na nich za ta dlouhá léta vytvořila. Jedním z motocyklů, které reprezentují svá léta nejen letopočtem, ale i vzhledem, je tento Indián z muzea Splněný sen, které se nachází v Pavlíkově u Rakovníka. Tato Indiána jsme přivezli z Ameriky ze soukromé sbírky, která tam byla. Bylo samo sebou nutné koupit těch motocyklů víc, protože jinak to nechtěl prodat. Bylo to kompletní, takže to prošlo celkovou takovou opravou, aby se s tím nechalo jezdit, to znamená motor, rožiska, opravy, něco na převodovce, brzdy. No a po půl roce úsilí motorka jezdí, je to paráda. Je to taková zvláštní motorka, jak na jízdu, tak na posest, teda je to litrový, je to z roku 18 a je to původní stav. A bylo vidět, nebo je vidět, že to uměli udělat a je to taková krásná jízda na tom, něco zvláštního, krásně to péruje, protože ten typ vzadu, ty péra prostě jsou, je to něco hezkého, je to dlouhá, vysoká motorka a jede, opravdu jede. Docent Jaroš svoji úžasně zrekonstruovanou závodní Z-ku ze závodu 1000 mil československých předvedl již dříve. Tentokrát nás ale zajímalo, jaké jsou jeho dlouhodobé zkušenosti s tímto jedinečným kupé. S tímto vozem vlastně nebyly žádné zkušenosti, takže ty zkušenosti postupně získávám. Ta jízda má velká specifika. Ten motor je velmi výkonný, takže se velmi obtížně udržuje v ustálené rychlosti, při malé rychlosti do řekněme 80 km, takže to vozidlo v podstatě poskakuje, takže to je trošku, jako bych řekl, nepříjemnost při jízdě v těch nižších rychlostech. Druhou takovou vlastností toho vozidla je, že je extrémně přemotorované, takže učím se s ním vlastně jezdit, protože tady v těch zatáčkách motor má na velké rychlosti, podvozek ne. Obdivuju je, že s takovým vozidlem byli schopni dosahovat tehdy takové průměry. Třetí problém je, že při tom běžném provozu ten motor je velmi málo zatěžovaný, protože on má 50 koní a když jedu tady třeba po městě, tak využívám třeba výkon 5-8 koní. Ten motor se neprohřeje a je náchylný k zaplivování svíček. Takže musí se používat patřičná teplota svíček, které zase třeba nejsou vhodné pro závod. Takže jsou to taková specifika nová, která poznávám, ale jinak jízda s tím úžasná, vozidlo lehké, ohromná akcelerace, je to požitek, byli ohromní, kteří to postavili. Petr Hošťálek z jeho Českého motocyklového muzea v Českých Budějovicích se nedávno vrátil z dlouhé cesty, ale netušil, co ho na soběšické jízdě čeká. Letos je to trošičku výjimka.
Já obvykle do Soběšic beru něco z hodně starých věcí. Rád se tady pochlubím s těma pěknýma historickýma strojema, který u mě v muzeu mám. Ale letos jsme přijeli ukázat motorky, na kterých jsme právě se vrátili z Ruska a z Ukrajiny. Jeli jsme se podívat po 70 letech ke Stalingradu a do Oděsy. Tohleto jsme podnikli z toho titulu, že motorky byly čerstvě zrestaurované a chtěli jsme si dokázat, že ty motorky vydržejí ještě po tolika letech vlastně tu samou trasu. Krásný paradox situace je, že celou tu Ukrajinu a Rusko jsme jeli bez v podstatě jediný vážnější závady. Najeli jsme přes 8000 kilometrů a člověk dorazí do Brna a tady halt absolvuje dopravní nehodu, kdy se mu auták protijedoucí otočí napříč přes všechny čtyři pruhy, takže jsem byl moc rád, že jsem to vlastně nakonec strhnul takovým způsobem, že jsem do něj vletěl sajdou a že k ničemu v podstatě nedošlo, že tady nějaký drobný poškození, že netekla krev a všechno dobře dopadlo. Tohle to, na čem tady sedím právě, tak to je ten bavorák, s kterým jsme absolvovali tu stalingradskou cestu a vlastně je to motorka, kterou ve své době nikdo nechtěl. V těch 60. letech tohle to platilo za takového nejméně zajímavého bavoráka, byl to takový dříč války, bylo jich vyrobeno přes 23 tisíc jenom pro Wehrmacht, k tomu byly ještě další a další série civilních, jo. Ale byla to nezajímavá motorka. Má akorát 18 koní, je to spodový motor, jo, což znamená, že tohleto pro ty fajnšmekry na bavoráky nebylo zajímavý. Jo. Ale mělo to výhodu v jednom, ten motocykl je nezničitelný. A druhá věc, proč to bylo v takový oblivě u toho Wehrmachtu, má to magnetový zapalování, to znamená, tahle motorka v podstatě nepotřebovala baterku, byla schopná jít ve 400-stupňovém vedru, stejně jako ve 40-stupňovém mraze, jo. Takže jak říkám, byl to nejoblíbenější motocykl německých vojáků. Bílý roadster Praga má velmi zajímavou historii. Automobil Praga Alfa jsem kdysi vybral ze zásmuk, jo, bylo to už rozbitý, protože po neúspěchu a po zabití inženýra Petra Muchy se ukončilo závodní činnost v Pragovce a veškeré auta byly rozbitý. Super Piccoli i tohle byly zničený. Auto má zvláštnosti oproti seriovému typu to, že blok motoru je všechno odlito z elektronu, z čistého, je snížená výška zdvih pístů, jo, a samozřejmě zvětšený komprezní poměr a tadle, že jo, tam zvýšili nějak to. Má jinou přední nápravu, kde jsou vidět veliký brzdy hliníkový, chlazený bubny brzdový, jo, a o jednu pětinu je zvýšený rychlost zadku, jo, převod. No. Tohle je části karoserie zbyly jenom jako šasí a to, protože tohle to všechno bylo zničené, bylo rozbitý a zůstaly jenom to kování, že jo, a takovéhle věci, takže to všechno se dělalo znova. Ani vladníky nevydržely nic, to všechno bylo rozbitý, tohle z toho auto. Jo. On s tím vyhrál v 33. roce, 1000 mil československých, asi 85 km měl průměr, jo, a dokonce vyhrál snad přes hodinu, měl náskok, že jo. K Soběšicím patří neodmyslitelně i Libuše Šulcová a její BSA se sidecarou. Letos se ale jízda neobešla bez problémů. Tenhle motocykl BSA 770 z roku 28, dvouválec SV, vždycky byl spolehlivý a vždycky jezdí velice dobře. Kopce, nekopce, kolikrát se mi stane, že v kopci přejíždím celou šňůru. A nechala jsem v loni přemotat dynamo a shodou okolností došlo k nějaké záměně, že mi bačku, nevím jestli pravou nebo levou, prostě vyměnili za tu druhou, která tam nešla. A letos vlastně jsem nemohla jezdit žádné rally, protože to netáhlo. A můj osobní motocykl je havarovaný, mám ho doma, tak jsem musela vytáhnout tenhle ten. No a přivezla jsem ho sem a kluci pracovali a pracovali. No díky Davidovi a všem hujerům to dali dohromady.
a vyjela jsem. Jenomže bylo málo přitažený centrální šroub rozdělovači, ten se uvolnil a rozdělovač zkratoval. Takže zase kluci zapracovali, no a teď už je to úplně pořád. Manželé Grmelovi jsou tradičními účastníky sobišické jízdy. Každý rok vyberou ze sbírky automobil této jízdě přiměřený a doplní celkový dojem perfektním dobovým kostýmem. Tak co nám pan Grmela nabídne letos? Letošní Brno Soběšice jsem navštívil s vozidlem Praga Super Piccolo z roku 1934. Tenhle tento automobil je trošičku jako odlišný od továrních karoserií, protože karoserie byla zhotovena podle licence berlínské karosárny Alexis Kellner. Podle mých jako poznatků se jedná o jediný automobil v republice, který je takto zachován. Jako každý rok se na Soběšice těšíme, dá se říct, skoro celou sezónu, protože je to přehlídka nejenom automobilu, ale je to taky přehlídka dobových oblečení, módy, takže moje žena samozřejmě se na to velice pečlivě připravuje. Pokud se týká jako Pragovek jízdní vlastnosti a ježdění s nimi, tak jsou to vozy, tak jak říká reklama, na 100 000 km. Jsou samozřejmě pomalejší než jiné vozidla, ale za to jsou takzvaně držák, jsou stabilní, není to žádný soutěžní nebo závodní automobil, ale slovo nějak jako pohodlím a vytrvalostí. Profesor N. je známým rakouským sběratelem a majitelem motocyklového muzea. Was können Sie uns über Ihre Maschine sagen? Dieses Motorrad kommt aus Südafrika, wurde dort über Jahrzehnte gefahren und ist ein Spezialmodell mit einem sogenannten Sloper-Motor, nach vorne geneigten Motor mit vier Ventilen. Die Maschine ist äußerst zuverlässig und fährt sich auch wie ein modernes Motorrad. Das Interessante ist, dass Zündung und Vergaser einzustellen sind mit Handhebel. Und wenn man das richtig einstellt, beginnt das Ding richtig zu leben und bewegt sich wie eine Rennmaschine. A tak se i letošní Soběšice vydařily. Počasí nám jako obvykle přálo a i sama jízda proběhla bez větších problémů. Na závěr byly klasicky veselým způsobem rozděleny ceny.